Věděli jste, že existuje i experimentální archeologie? Jedná se o vědní disciplínu, u které se archeologové snaží přijít na jednotlivé postupy výroby z různých etap lidských dějin. Vše probíhá za použití dobových materiálů a technologií. Výsledek se prezentuje veřejnosti v archeoparcích. Můžete si tak vyzkoušet tvorbu keramiky nebo výrobu mouky na zrnotěrkách.